Zdraví vás z Vodny, v tomhle videu vám ukážu, jak se hraje singleplayerová kampaň v Battlefieldu 3. Možná jste překvapení, co to tady vyvádím, proč teďko nahraju 5 let starou hru v singleplayeru, a ta odpověď je prostá, protože jsem ještě singleplayerovou kampaň třetího Battlefieldu nehrál. Takže teď v říjnu to bude vlastně 5 let od vydání, by se dalo říct, revolučního Battlefieldu 3 na Frostbite 2 engineu, a já si jdu teďkon zahrát kampaň. Dáme normal obtížnost a jdu na to. Jsem na to docela zvědavej, sice ta kampaň v recenzích byla hodnocena docela mizerně, ostatně Battlefield byl vždycky hlavně o mulťáku, nicméně třeba Bad Company 2, ta singleplayerová kampaň se mi líbila, ta byla docela vtipná. Tady už nám začíná 3. Jinak grafiku mám vyšperkovanou na plný koule. Ještě aby ne. Tak jo. Padou v tohle to na mě. Tady je. Wow. Co se tady děje, člověče? A už jsem ve už hraju. Beru zbraň. Mám pouta, takže jsem asi vězeň. Dobrá. Další padouši tady. Dobře. Nová zbraň. Karna. Sakra, co mám dělat? Nějaký quick time event? Co jsem podělal? Nazdar. Ani nevím, jak jsem to udělal, jestli jsem to udělal správně. Co je? Musím vylézt. Asi nám to tady bouchne. Face. Zerník. Tady máme padoucha. Mačka, prosím, mačka mezerník, no jo, mačka mezerník. Hodně. Co je? Já si lehnu, že jo, co pokládám. Parchat jeden. Co teď, co mám dělat? Plazit před. Tam se doplazit. Tady poklopu. Výbuch! Ovšem. Nevím, jestli dělám dobře, že se plazím dopředu, možná jo, možná ne. Přebiju si. Co teď? Hele, mrtvola zmizela. Zádu dopředu. Hele, vybírám jenom zbraň. Jo, jo, asi to dělám dobře, já jsem se plazil dobře. Co je? Co jsi tady vzal, parchadine? Ale já jsem Rambo, to nevíte? Shit. Já zvládnu všechno. Já rozstřílím na padrť. Kde je kdo? Aha. Aha.
co je? Tohle, parchat. Ne, ne, ne. Tohle, to je hlavní záporák určitě. No, jsem sám, no. Jsem úplně sám tady. Operation Sword Breaker. Tak. To byl jako nějaký prolog, jo? Aha, o 8 hodin dříve. That better? Yeah. Jo, jo. Who are you? You CIA? Good morning, Sergeant Blackburn. What are you gonna tell me what's going on? 18 hours ago, I get a call from Homeland Security saying there's a Marine in detention I need to talk to. Some story about a terror plot in New York, and the Marine claims he has information to stop it. Now the best part is, he says it's gonna happen today. No, to víš, že se to stane. So here we are. You look jet-lagged, and by that I mean you look like shit. No to vypadám. Jsem úplně zničený. Who is this? That's him. That's Solomon. Solomon. And you still believe he's planning an attack here in New York? Don't you? Why? Because he said so. I read the file. He's trying to save his own ass. He doesn't know what we want to know. Wait, just hear me out. You want to bury me after? Go ahead. We don't need to bury you. You're already dead. He doesn't know what we want to know. We're on the clock. I'm pursuing this lead. What you're going to do is help us clarify the attack scenario. Your cooperation might even get you free of the world of crap you currently inhabit. All you have to do, Sergeant Blackburn, is fill in the blanks. Are we clear? When did you first hear about Solomon and the PLR? It was 9 months ago. Operation Swordbreaker, Iraqi Kurdistan. Okay. I'm listening. Docela pěkný animace těch obličejů, když to vezmu na rok 2011, tak slušný. Go tell that long tongue liar, go and tell that midnight rider, tell the rambler, the gambler, the backbiter, tell him that God's gonna... Copy that. Yo, does anyone else really not get what the fuck we're doing here? Quit being a fucking hippie, Montez. I'm just saying, bro. If this is about the PLR, we should be in Iran, not Iraq. They're crossing borders, dog. PLR is the right people, all right? They don't make them any righter. Misfit 1-3, this is Misfit Actual. We have a situation developing here. Get your team dismounted and into the staging area ASAP. This is 1-3. Copy out. What the fuck are we stopping here for? Our objective's 20 clicks north of here. I don't know, Montez. Yeah, let's get out on the road. Okay, let's go. Move. Tady to je vlastně ta scéna z traileru. No jo, paráda. You ever ask yourself how this part of the world gets so fucked up all the time? Paráda, vypadá to nádherně. Přes ty roky, co už to má, tahle ta hra, tak to vypadá furt hodně slušně. As you know, we're dealing with the PLR insurgents crossing over from Iran. A lot of sectarian tension. I counsel you to remember, gentlemen, the people of this country are not your enemy. The PLR is. At 09:30, we lost contact with Viper Squad. They're investigating a possible IED near Spins and Meat Market. That's a pretty fucking bad IED? We believe the PLR involved. Sending you in to find our Marines, provide support, call in Kasevac if necessary. Kasevac. You're the quick reaction force, gentlemen. I'm trusting you to handle this. Let's go find our Marines. We're on it. Let's go. Jasně, takže naši kluci se tady ztratili někde. Let's go find this patrol. Okay. Já chci běžet. Jak běžím, jak běžím. Počkám shift a ono nic. Go.
Jdi. A už můžu běžet. Už můžu běžet. Paráda. Klíku. Mad creep out vibes in here. ID your targets. What is this? School? Oh, right. I keep forgetting. They don't have schools where you come from. Stick together. Check your corners. Hlídám, hlídám. Zemětřesení. Someone needs to tell the OD to blow those ammo dumps further away. Quake tremor. We're like 90 clicks from a major fault line. Big cross street here. Hella exposed. Wait, what? Something coming. Back. Wait for him to pass. Let's move. Okay. Cross the tubes. Black. You and Makovich take the door on the right. Výhoda hraní prostě těle těch her po těch x letech je prostě v tom, že člověk si užije na plný detaily a vypadá to hodně slušně, si myslím. To je výhoda toho hraní po těch xx letech. To je ksichtík. A tamhle mám být za kámošem. Si pomůžu tady vyniknout do dveří, ne? Nebo? Not a single civvy. I don't like this shit. Žádný civilista. Uuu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 
Musím odtáhnout. Pojď, jdeme. Krycí palba, hoši, krycí palba. Tak, už vám jdu pomoct. Kde jsou parkáky tam? Bože můj! Musím se tady přemístit, schovat tady za auto. Dáme parkát. Dáme nahoře někde a... Po něm? Dobře. Granátek? Co? Kde je kdo? Nazdar. Počkej. RPGčko. Kde? Hotovo, vyřízeno. Kde je? Vlevo. Tak jo, musí tam přemyslit, jasně. Máme leze přes střechu, oši. Dobře. Dáme za autem. Granát, hážu granát. Kde jsou? Tady jsou parchanti. Tak dělejte něco! Tady skáče přes střechu. Tam se ženu. Stále stejný scénář. Parkanti. A je po mně. Bože, nechali mě ve štychu. Možná jsem to hrál špatně. Možná je tam potřeba trošičku změnit taktiku. Řekl bych, že v této chvíli tam možná musím použít RPGčko, nebo já nevím, je to možný. Co mám udělat? Tak, jsem tady znova. Jasně. Jasně. Potřebujeme ho dostat dále. Po mě střílel. Ale po mě, odkaď po mě střílel, sakra. Bože. Tak to se mi nepovedlo teď vůbec.
Třetí pokus. Uvidíme. Stay away from the fucking car! Friendly's coming in! Friendly's coming in! Everybody light that building the fuck up! Tango's by the building! Far in parking lot! They're flanking! Moving! Right there! Right there! Tamhle je barikád jeden. Ještě zapešetem s tím RPGčkem. Mnohem klidnější. Come on. Tam jsem třeba zapomněl odbouchnout toho druhého. All right. Up we go. You feel this? Check the teroristu, útočníka s RPGčkem. He'll be fine. He's a tough son of a bitch. Zemětřesení zase. Jdeme, pohyb. Eyes open. It's all you. Jo, dobře. Shit. Co je? You gotta go cover to cover. Aha. Don't stay visible in the windows. Ty bláda, ty mě dostali, sniper. Jsem se měl skrčit. Jsem hovaďák. Ježíš, ty zase vybíjat ty schody, to nemohl být ten safe. Alright. Bože. Up we go. Check the corners. I hope Chapman's gonna be okay. He'll be fine. He's a tough son of a bitch. Smikujou. To je vtipný. Eyes open. It's all you. These guys weren't local. They weren't speaking Arabic. Al-Bashir's exporting all-star insurgent talent out of Iran to here now? I don't know. Let's just get up on that roof. Misfit 1-3, this is Misfit Actual. That sniper's still up. Be careful out there. Clear. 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 So, hey, sniper. Shit. Contact! Anyone got eyes on? Yeah. Can't see him. Dude, that's a fucking 50. Stay low. Stay low. It's the hotel. Hotel, I think. Let's go. Cover to cover. We'll draw him out. Ready. Move it. Okay. Sniper posraný. Jdeme, běžíme dolů. Okay. Moving. Going. Jdeme, jdeme, jdeme. Uah. Get on the fucking deck. We get down to the edge and stick his head out, and then we fucking shoot it. Roger. Cože? Hug the wall. Black. Wait for us to get into position. Don't bunch up. Keep moving. Talk to me. You got eyes on? I got it. There. Nevidím. Black now. Shit. Just keep going. Kde je? Já vidím hovno.
No, nevidím. There's the sniper! Okay, across the street. 50 meters midway up. He's dug into a spider hole. I got AT. Give it to Black. Shit, cover's getting ropey. That's all. Okay. Shoot that shot! You see that weapon, Clint? You waste him. Make it count, brother! I'll cover you. Tak jo. And you hit him. Tak jo. Clear your back blast. Stand by! 3, 2, 1, suppressing! Woohoo! Good effect on target! Jo jo. We good? Jo, jo, ale tam ještě po nás už někde. To je taky z toho traileru. Fenomenální. Sure thing, Doc Holliday. Which direction, over? North side. North side? Seven. Misfit, 1-3, in position. Looks pretty clear. Roger that. We are moving. Over. Keep your eyes peeled for hostiles. Our guys are pretty exposed down there. Watch your sectors. Jo jo, hlídám si svůj sektor. I see enemy movement, street level. Kde? In cover, take them out, 1-3. Left side. Tringo's on the roof, straight ahead. Engaging. Ciao. Okay, moving. Přebíjím. Four guys coming in. Yeah. Check the street level and rooftop. I think we're clear, Misfit 1-3. We are moving. Over. We got your six. You're mějte clear. Se, mějte se, kluci. Oh, you got naše, to jsou naše. Co je? Jsou další ještě. Ne, to už je po nich. Jsem všechny dostal já, kluci, jste pomalí. Misfit 1-3, this is Doc Holliday. Many thanks. We're through. We'll take care of your buddy. Out. Výborně, díky. I think they're in the building. Can we get the fuck off this rooftop now, please? Roger. Jsme jí pryč. Go back down, too messy. Jasně. Need to find another way down. Wow, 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 wow. Tak to je přesila, co se na nás hrne ze spodu. Dobře. We'll never make it over. We can use this as a bridge. My jsme to mohli přeskočit, ne? Aha. Fucking boy scout. Prdněte to tam, když to by urez jeden, ne? Snad tady to, no i když možná ne. Docela masivní. Že to hlavně by se tady to možná přeskočili, ne? Tak jdem, běžte. Kluci, ježiš, ten je posranej. Jdi! Ty musíš přeběhnout, ne? Jsi trénovaný, ale speciální jednotka. Pojď. Hlavně tohle nikdo nesejme, pane bože. Dobrý. Hop, trošku parkour. Kde je? Skákej. Hop, podíváme se tady na nějaký animace. Pěkný. Jo, dobrý, dobrý čověče. To se mi líbí, hezky to umíš. Temporary setback, break. We're asking Mike to target location, over. Jo. We're pushing through. Let's hope they're okay. Deme, deme, kluci. So what happens if the PLR take over? A country run by terrorists ain't good. Bro, America was founded by terrorists for terrorists. What do you think the fucking Revolutionary War was? History is determined by the motherfucking victim. How did you even get into the Marines?
You know what, Campo? I often ask myself the same goddamn question. Tak jdeme. We got contact! Shit! Contact! Tak je pokoste, ne? Nebo to musím si to kložit zase já, oni netrefí z metru. Šílený. Panátek, kluzí. Ty jejich zbraně usmrdlí. Co je tady? Is that the patrol? Still naši. Just stay focused. Sakra. Co to je? Jsou civilisti? Jsou civilisti? Tam se klidně vykecávaj. Shit, we got wounded NKIA in here. I got it. Mr. Maxwell, this is 1-3. And he can't back ASAP. How copy? Potřebujeme ívek. Potřebujeme ívek. Co mu nedaří dobře? Co je? This is totally not good. Secondary's under here. Secondary, copy that. Oh fuck, boys, we are attracting a lot of fucking attention. What's the problem? Can't you cut the wire? I can't cut anything till this wire's traced. Blackburn, you're nominated. Follow the wire. Dělej, dělej. Jo, takhle, já musím... Aha, aha, tady je nějaká bomba tady nebo co? Musím jít tady po tý... Rozbušce. Blackburn, did you get that? Rozbušce, follow the goddamn wire. Jo, ten kabel, pronásleduju ho. Dobře, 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 a tady bude další scéna z traileru, tady se propadnu. Bude bitka, ne? Tváří tvář, hele, krysa. Ty otřesy. You okay in there? Just another goddamn tremor. Nothing to worry about. 1-4 is here to reinforce. Just get that wire cut. Jo jo. Kterou? Pojď. Ah, pozdě. Musím máčknout. Ečko. Jo. Ne, blbě. Teď tě zmastím, člověče. Co je, co se divíš? Proklatej teroristo, bum. Nazdar. Rychle. Bylo těsný. Jo, už se tam vracím. Štu, štu. Počkej, tady, tady zabloudil, tady jsou pračky. Sakra, sakra, sakra. Ček. Jo, mám jí. Mám ten český kulák, jdu na to. A je po mně, výborně. Tak jo. Uzáváme kucí. Teď už vím, teď už se tady neztratím. Peru si spod járy a jdu. Zása. Vypadá jak houky. Fuck! Grenade!
má. A co jako, co mám dělat? Vzal jsem LMG a je po mně, se vykloním a je po mně. Bože. Do třetice, jako předtím. Nevím. Stop. Doleva. Hop, hop. Padne jak mouka. Padne jak mouky. A teď spadne na to zase trošičku dřív. Jsem kvůli, že to není každý úplně stejný. Je, granát! Nejsem schopný se teď uhnout granátu. Teď vím, že ho tam vždycky hodí. Bože. Jsem chtěl říct, že v tom začíná být dobrý, ale naopak. Odpočtu klidu. Nabík, co? Všechny půl. Jste kdo? Jo jo, už nahoru. Tak teď co mám dělat? Defense. Tady jak mu. Přebijím, přebijím. Tak to, pokud je tam. Aaaa, RPGčko, bože. Už jsem skoro byl u konce. Teď to bylo jasný, to byla další ta scéna z traileru. Tam vlastně přilítne ten vrtulník a začne tam kropit. Bože, na popátý, znova to samý. Proč je to tak debilně uložený? Tamhle zase SFPGčkem, tenhle ten má RPGčko. Paráda. Tak
se vracím zpátky, výborně. Jo, už tam jdu. Lezu nahoru. Tady bude zemětřesení, ne? Těžký kulátek, prostě že jo. Nadělám vás sekanou. A teď konec traileru a... Ale já jsem stále naživu. Mise Uprising. All right, you claim you're knocked out after the earthquake. Yes, jo, sir. Don't tak. Bother calling me sir. It's not going to matter. Because you're going to torture me anyway? We don't work that way anymore. Now you just go to the darkest corner of the room. Great. How long were you unconscious? Sun had set when I came to. There was a broadcast. Were you out for 6 hours? 8? It's important. Is that a train? Try to focus on the question, please. Yeah, I was still shaky as hell when I pulled myself out, so I don't know. It was dark. Pulled yourself out? You were buried? I did see something. You just said it was dark and you were groggy. Are you trying to get a rise out of me? We're just along for the ride, Sergeant Blackburn. You're driving. For now. So it was dark and you were groggy. You saw something after the quake. What was it? No něco jsem viděl a potom zemětřesení. To uvidíme, co jsem viděl teď. On the other hand, I have a better idea. I let you choose. Choose what? The parka, Solomon. What is it? Live or die? Live or die, mister. Imchi! Dobej, mil kamoše. Budou mučit určitě. Oni mě neviděli. Skutečně se teda tady to přežil. Mám jenom nožík. Jak jinak. Tohle je taková stealth mise. Musím proplížit. V podstatě tady to stále slouží jako takový tutoriál, tak vypadá. Kdyby to tady ukazuje, že se vám skrčí, já už jsem se dávno skrčil. Parchanti, neví o mě. The PLR is reaching out with catastrophe help to all American soldiers. Nevydržel sedět v tom autě. Říká to jenom do tamhle mě nevidí nebo co? Já se radši začnu plazit. Sichr. Tyhle ty jsou úplně slepí. Už jsem dávno udělal. Se krčím. Se plazím teda. Krysa jedna podělaná. Taky kudni ne, teď mám nůž. No. Trvalo.
The PLR is reaching out with catastrophe help to all American soldiers. Na ty nožičky. Nahoře. Come out in the open. Hiding will be seen as an act of aggression. Vidí, kudy rafkán? Nemyslím, že jsi rafkán, nebo tak. Prdel. Že tyhle ty teď o mě neví, jako jo. Takže seber tu bouchačku, ty... Ach jo, jsem dřevák. Mission failed. Dobrá. Musím to udělat líp. Rychlejc, nevím na co čekám. Už máš čas! A mě nepojí! Co je? Vidím prd. Prd, vidím prd. Ale jo, tamhle jsou. Tamhle nabíhají kluci. Na porážku. Co to má, víc zbraní nebo ne? Granát, nůž. Dvě bouchačky. Kdo se tady neschovává? Ne. Clear the area of enemies. Dobře, dobře, teď jsem teda už na hraně. Jsem na hraně, teď jsem na hraně, musím drhnout někam. Musím tady oběhnout. Jo! Jste vy šmejdi. Co to je za zvuk? Jsou nějaký kocouří, ne? No tady je hned u mě. Tamhle vzadu a další. Bože můj! Pěkně mi to rozhozuje ty kulky, to míření, to je neskutečný. Tak to muset vyřešit jinak, si jim tam lupnu granátek. Uvidíme. Ale takhle, tamhle lupnu granátek. Poběhnu a jdu tady po nich tady. Ty neví o mě vůbec. Tak, jsou hotový. Máme ten vzadu jeden parchát a ještě někdo? To je. Yeah, but...
Vylez. Strč hlavu. Parchat. Tím autem, ne? Někde. Tak to tam zjistí hodně rychle. Kde je tady? Je parchant. Jo! Věděl, že se tady schovává šmejdenem. Co je, co je? Kam mám jít teď? Kam mám jít teď? Co se děje? Co se děje? Po mně. Tak jo, já myslím, že tady seznámení se singleplayerem Battlefieldu 3 z roku 2011 si myslím, že by to mohlo stačit. A doufám, že se vám video líbilo. Já musím říct, že to není tak špatný. Zase těch singleplayerů střílečkových tolik nehraju. Takže musím říct, že se mi to i docela líbí. Takže je to docela zábavný. Myslím, že prostředí je atraktivní a stále aktuální, by se dalo říct, v dnešní době, takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte palec nahoru, pokud ne, dejte palec dolů, budu se těšit na vaše komentáře a zase někdy u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj! Co to tady máme? Si tady hodíme granátek. Co to udělá schválně? Bum a ratata. No. Díra v zemi není, ale je tu taková docela pěkná texturka.